A pošli aj mi, aj sobě. Já nemám ale coiny už. Ty Kare, jak to žena? Pojďte lidičky. Protože jsem je prodělal zase jako kokot. Patrik, prosím tě. Bych nemohl učit, prosím tě. Pojďme, Pojďte, prosím. lajkujte to lidi, jajča Valero malá. Všechno ne, to máme prohrané do piče. Járočem. Ty pičo. Ano, kurva. Tak to nic, paní plníš. No, Plníš, dala paní. jsem. Ano. Co? Mama, já vás miluju lidi, já vás miluju. Já taky. Díky Danilo, díky moc, díky moc. Markus, máš rukavici, využij. Další kolo. Na 30 sekund rukavice, do piče. Díky moc, ale borci, fakt. Čekejte, jo? Dala jsem. Hej, ne, A paní plň. Jinak jsem nedělal, neřekl. nazdar. Paní plníš. Hej, na mě to nejde tady na to. Dobrá. Ahoj, ahoj. Díky moc, ale Zdravím. Tam ročí tam poslal toho medvídka. Mě? Markus, jo? No, Markus. Já ti říkám, že to je nějaký gay, vole, on Ne, nechce. takovou ostu si s tím děláte, vole. Ale vole. čau, tady. To nebude nějaký gay kokot? Čum, vole. 6, 7. Doufám, že Paní, tam ale bude. budeš plnit. Proč to vypíná? Je to koně na že? Pojď jeden duel, poslední. Pojď, poslední, mám 1%. Jestli to vypne. Já pak asi... Ne, já mám na běžce už. Já Jo, mám dobrá. na běžce. Pojďme, 7 lidí. Pojďme lajkovat. Lajkem. Díky moc. Kolik máš lidí? Já jenom jednoho. To je ta vyjebaná Barcelona, co v kuse lajkuje, ani neví co. Proč? Nej, co je to tady baví. A mrtka jedna. Díky moc, Saro. Kamo, 8 lidí Saro. na streamu, to dám všechny. A 2x více za první dárek. Chill, bro. Big guy, big Jubli, guy. 9, Big guy, big 1, guy. 1. Pojďme lajkovat. A já se budu divit jednou, až dostanu ban. Díky moc za lajky, lidičky. Lidičky. Paso, Hej, poslední duel jsem vypínat tady to kama, a zas. pak to možná zapnu, když tak. Martě, já se k tebe neznám, sorry. Díky Ty moc. pičo. To kolik stalo? Michal, 100. Jede bomby, no. Hej, ty pičo, kolik jsem si už viděla? 736 coinů, Michal. Ty piči, tak bomba, kamo. Něco pošlu. Nemusíš. Hej, kamo, já to už seru, kamo. Nabíječka. Dobré, takhle to musím mít. Sice nakřivo, ale neva. Adam, už jsem si vydělal 700 coinů. Coinů, Tak ty se korun. můžeš otočit naspět. No, jako jo, no. No jo, no. Díky všem za Jak lajky. to, že ještě kamo, já tu mám 10 lidí, díky moc za follow. Jak to, že ještě nespíte Ti lidi? jebe, kamo. Dobré, mi tady už pošle neho lidi, protože tady se draží ta Tereza, vole, ta pičo Barcelona, jde do piče. Kombi je goat a ty proč nespíš? Protože Michal, no tak je frajer a chtěl se mnou duely, asi tak to řeknu. Já nebo ty? Kdo ti to napsal, kamo? A ty proč nespíš, Sara? Jo, Sara, jo. A už říkajem. Čes Bengoro, Braško. Dáme ještě někdy, ne? Auta. Michal, zítra dáváme.
Ale co tu píšete, já nevidím. Dobrá, moc asi. Teď mám záleží. Lidi. Umož všichni lajkovat, prosím. Ty piču! Hej, ne, já to nedávám už. Hej, kamo, tak to je frajer, jak už si tak posílal. Mami! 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 Díky moc, Markus, ty vole. Ty pičo, no, tak to jsme celkem... Piči, Piči, ty to má. vůbec nevadí. Oj, pane džaba, Robin, Co je? čau, Saro. Já si klidně nechám tam ještě s tebou jak 2 nebo 3 kola. Ať ti naposílám co nejvíc. Tak pojď. 1000 coinů aspoň dneska. Už jsem si vydělal $3. $3 jsem si vydělal. La dura, la perra, la monta, tú eres una movie de TNT. Y el loco, happy, pensando que tú Tak ať se tam snaží, jo, Daniela. al final te volviste nothing. ¿Y To qué je fue? zbytečné, kamo, to je zbytečný hazard. Tak nedám o žádné úkoly, víš jak, jenom tak ze srandy. Pokec, víš jak. A mi poslal 515 coinů doslova. On? Tak chill. To si vím, že to je třeba, nevím, To máš tak 60 korun. no $3 mám teďka. No 90. No 75 asi, ale komu taky dobrý. No to je jedno. To je chill, jak si... No a ten frajer, on si hraje strašně na to. Na Maradonu. Ten frajer si hraje na Maradonu. Nazdar lidi, nazdar. To je tady ten fanoušek Maradony úplně, vidíš? Jo, ale chápeš, že on půjde až to a oni ho do toho zavřou. Tam on tam půjde si pojít. Nazdar Daniela. A on hodně dobrý komu. Ela pra manter uma relação. De nós em conversa. Tô decidido, né? Tak pojď, Michal. Joguei no Tak Mandela. pojď, Braško, ať nám posílaj, nějak pomůže. Ne, jsem šel. Dík, on Tak řekni mu, poslal, poslal. hej, ten Markus, no tak poslal 300 coinů a nedostal ani rukavici, nic prostě. Pojďme, lajkujem, borci. Hej, řekni mu, ať mi pomůže, kurva, ať mi pomůže. To je v pohodě, bracho, to je fakt v pohodě. Ale já už tu mám 3 lidi. Dvakrát více, pojďme, borci. Zdravím všechny. Spálím si hlavu, spálím si hlavu. Nazdar, Luky, nazdar. Ale lajkujeme, jo? To vůbec neřeším omezení. Omezení, jo? Já to odvolám hnedka, já to hned odvolám. Jak dlouho vysíláš? Co? Jak dlouho vysíláš? Hodinu 24. É que eu queria To muito ti jebe, jo? e dava atenção. Fingi A A ty? já hodinu 17. Hodinu 17. hoje nós nem conversa. Tô decidido, né? Díky moc za lajky, borci. Ty si aktivnoval. Pomalu lajkovat, všichni lajkují na bombe, pomalu. Joguei no Mandela. Díky moc, Markusi, za jednu růžku. Hej, ty, piču. No bailão. Lajkujem s nima, Marko. Popozão, popozão no chão. Popozão no chão. Popozão no chão. Popozão no chão. Hej, Robin, přesně ti ukážu, jak to uděláme, jo? Co? A děj se, jo? No bailão, no bailão. Ela com popozão, popozão no chão. Ale jakože až dáme kolo jen s nás dvou, tak jdeme oslavit. jsem spadl, pičo. Ty si kaj spadl do piči. Díky za like, Kristiane, díky moc. Saro, no tak. Saro. Ty balón, Dobrá, ale ty šlápčko. Kamo, ale já jsem debil, vole, já jsem spadl prostě jen tak. A co jako? More, hej, podívej se, jak se jmenuje ta Barcelona. Terka Tereze Lukaškova. Lukašikova.
Nice. Ale lajkujem. Nazdar Sávo. Ahoj, ahoj. Jo, mě učila v Petřovádě Lukašikova, jedna učitelka Lukašikova. Díky moc. Hrozně. A teď ho vezmu, vidíš, ho tam jenom já 4 směny. Nestane co. No a odpovíš mi, Sáro, proč ještě nespíš, nebo? Miller, chuť plná mléka se svou protein. Co, stěny? Jenom já a 4 stěny. Hej, Michal, jsem v říti. Díky. Díky, Ale Blažko. pošli tam něco. Ano, díky. Díky moc, díky Blažko, díky. Něco velkého chci. Jsme spolu doraží, když si čemu se Ej, směješ, že? přestaň to tam ty písničky, ty sračko. Všechno nenecháme čas jen tak běžet, tady nic není, Pípni to. Díky, jary světě. Díky za lajky. Díky moc, Blažko, díky moc. Dobrá, ale Blažko, kam to. teďka jsem prohrál. Mojich 5 minut v Nevadí. řadě. Ne, moc za Vlašek, lajky. to máš vín, Vlašek, tam máš Markuse do piči. No ale Markus už se mi směje, takže asi nic nemá. Takhle se teďka Ale cítím. nesměje se ti. Michal. Morale, to už nikoho nemám, to je v řiti už. Hej, víš, co jsem udělal Patrikovi? My jsme jeli jednou z Orlové tady do Aviřova. A já jsem udělal Patrikovi takovou skupinu, jakože to, a já jsem teda úplně nahlas telefon a já jsem tam posílal takovou Sigma boy. On bez tak úplně řval, ne? Neřval, ale jakože úplně pičo, vypni to. Počkej. Jej. Ale snažíme se, jo. Ahoj, čau, Markus. Ty už jdeš? Ne, ještě něco musíš poslat. Já nechci prohrát. Piči. Díky moc za lajky. Dělej, pošli něco, Markus. Michale, ty skurvysna. Hej, Ne, bál to je se, sorry. hej, ale to ne. Já Ty vím. konino, hej. Ty konino. Díky všem za lajky, díky všem za lajky. Prosím tě, 5 minut to nic není. Terezi jsem vzal 11 minut, to neřeš. A i Tereza mě. Pojď poslední a vypínám. Já taky. Už je hodně hodin. Potřebuji se okoupat. Tak co, jak se Název těšíš jsem. zítra ve škole, Michal? Co? Těšíš se zítra ve škole? Strašně. Ale lajkujeme jako 4 lidi. Díky To je a moc rád. Jan, počkej, dosi, počkej, já se možná pojám, jestli jsem ti už pomáhal vlastně, jo? Ne, Dvakrát více. Jo, vlastně už jsem Pošlete něco za 5. Něco za 5 pošlete. Jo, piču, ale za 5 si normálně, ne, Ricardo? Za 5, 6. more. Za 5000 ti říkám. Máte díky moc za lajky. Pomáš Jožo, přestaň Jožo, ty klamat. prestaň klamať. Do telky. Díky moc, Maty, ty vole. Miluju vás, borci. Get out. Tak co, Tak Michal? to jsme v piči, to jsme asi v piči, borci. Náku si mi bral ten Jestli jeden nepomůže win. někdo jiný. Díky, Maty, ty se zrozil, ty Tak vole, to máš jsme tam prdeli. na follow. Máš tam follow, Matysku. Ty vole, no, tak to jsem úplně na to trošku Díky moc za zabudnul. follow, Vítku. Ty pičo, hej, ale Maty, uklidníme se, jo, calm down. Taso, Michale, na co jsi mi bral těch 5 vinů? Já ne, tady ti vzal Adin, nebo jak se... Díky moc, Pičo, ať Mateo, jako musí ty tam poslat. hází, ty vole. We are Charlie! Pomáš někdo, pomůžem. Ty máš spát! Ty máš špat? Nazdar, Maty, nazdar. Už jdem. Omlouvám se. Kdo jde? Co? Kdo jde? Kdo? Tak ty si říkal, že někdo jde. Ne, já si říkám, že jak tam bylo, ty máš spát a já říkám, omlouvám se, už jdem.
Pičo, já jsem... No, Nah. taky. Kamo, já už jako asi spálím hlavu, já už to cítím úplně. Ty máš spát. Choď spát, ty zmrde. Tak to jsem neviděl. Smrta je něco? Svartať něco. Schválně, kolik jsem si vydělal. 901 coinů, kamo, škoda, že tam není 100 coinů. Teda Tak 1000 pojďme. coinů. Ještě 100 coinů by Tak mohlo dáme ještě padnout. jeden duel, možná ti někdo pomůže. Možná. 100 coinů by bylo nejlepších, ale. Na 1000 aspoň. Tak si můžeš koupit něco. Pak to můžeš vybrat a jdem pro ten iPhone. Tě. Banol Nuger. Ser. Jdeme vyhrát ten iPhone, jo? Jdeme ho vyhrát, kamo. Jdeme pro to zítra. Ne, Počkej, já zítra něco ne. pustím. Já něco pustím, jo? K čemu se to hodí? Tak bojuj, ne? A jak mám bojovat? O, co mám bojovat? A proč bych měl bojovat? Tak Díky moc, lajky, díky moc, Balok. Musím? Balok, Mark, máš tam hnedka Já nechci follow. bojovat. Nebojíš se? Hej, ty pičo, vy jste frajeři. Neboj. Kam já tu mám nejlepší lidi za tento stream. Jo, že? Ale fakt. Kamu 1000 coinů se jen tak nevyděláš prostě. Hej, Terezo. Lukašková, jak se jmenuje tvoje mama? Protože mě učila. Pič, jak se jmenuje ta Lukašková? Bo to mi náš seru Lukaškovou. Piči. Lukašková, prostě nevím, jak se jmenuje, ale... Nepamatuju si. Takže se jmenovala Lukašková. Postav něco od Rika, Ty no. vole, díky moc. Love you, love you. Furt fresh, jsem rád, že jsem to vyzkoušel. Ty pičo. On mi poslal galaxii, ty kokot. Mami, ty pičo. Mám vzbudit mamku? Jo. Kamo, to ne. Pičo, já tě miluju. Ty pičo, já tě miluju, fakt já tě miluju. Ty pičo, to Kamo, miluju. to ti screenu, já ti to pošlu. Potom to dej to na účet. Tu galaxii, kamo. Ty pičo. Taky frér, kamo. Ty pičo, hej, ne. Dobře. Já se ani jako, že mi to ani nevadí, že prohrávám. Ty pičo. Že mě učila Lukašková jedna, nevím, jak to dělám toho učilka nebo tak. Ty vole. Pičo, dobře. Kolik už máš kolik? Kolik už máš? A to mi poslal Alexi za Lupo. Dobře, nevím, jaký borec. Jdeš ještě jeden? Tak pojď. Ty pičo, kamo. Hej, ale víš, jaký to je Jako pocit, jsem aj když rád, ti že někdo to pošle poslal. galaxii? Co bys udělal ty, kdyby si dostal galaxii? Nevím, abych se úplně do mega. Už to ani nezvládla. Já jsem tu úplně skákal na postel a tak. Taková bych Ty to nešel moc spát třeba ty den ne. Já bych třeba našel spadaní. Proč brečíš, balok? Díky moc, Alejky, borci, ty pičo, hej, ne. Na to Já nezapomněl mu nikdy. děkuju, co? Hej, ale on tu přišel, poslal mi galaxii a hnedka odešel, pičo. To nevadí, ne? Nevadí. Třikrát více za první dárek. A teďka, kdyby tam byla další, ne? Ty pičo, tak máš hned 3 litry. Ty pičo, mě bolí hlava teďka. A já Dám asi jako paralel. kamo, víš co, já mám radost i za tebe. Ty určitě něco pošlu, já jsem viděl 2000. Ty piče, dobře. Kolik koho? Ty pičo. Hej, Robin, Co? a kdybych neřekl ještě jeden, tak nemáš. Ty pičo, ještě jsem to řekl, ne? Ty pičo. Kriminál. Ty pičo, hej. Na to fakt nezapomenu. Hej, dáš to na svůj, na tvůj TikTok, že si dostal tu galaxii? Dám.
Ale musíš mi to poslat, já jsem si to nescreenshotnul. Já jsem byl úplně to. Ale ne, to tam můžeš mít, jak vyjedeš, tak tam dáš zveřejnit ten darek. OK. Pomalejko a čilejkem. Saro, Kolik hej máš Saro, lajků? jsi tu? 1800. Počkej, je tu Sara, ne? Jo, Sara, hej, víš co? Teďka mi někdo poslal doslova galaxii. To jo, no ty pičo. Ale je to chill, kamo, to jsem rád, že ti podali. Hej, co bys dělal, kdyby teďkom přišel ke mně Alvíče, prask, nebo k tobě? To by bylo Cože? mega. Já nevím, kamo. To by se chtělo nebo rozbrečet, třeba- piče. By jsem se rozbrečel. No, ty byl rybu za dvojec. Ty pičo, Labuť. Labuť? A nebo labuť, no, ne, to ne. No, kterou furt Ale slibuješ. já mu nedám nic, já mu můžu mrdat. Jako teď už já jen možná na to mám, nemám. Já mu nepošlu, co je mrdli. Já jsem dělal celou svou srandu. Ti pak napíšu, kolik jsem vydělal. OK. A já se okoupu a půjdem zase, nebo jestli chceš. Můžem. Tak počkej, po tím duelu to vypnu. Pak to zapnu. Lidičky, všichni tu buďte, jo? Další. Hej, ty piču, kámo. Doufám, že máma nespí. Já jí to musím říct, pičo. Tak jí to běž říct. Počkej. Já se musím podívat, jestli spí doma. Ty píčo, já jsem jako mega rád, že mu poslali tu galaxii, kamo. Ne, že jako mi to nevadí, že mu poslali. Co je, spí? Bohužel. Taky to řekl. Ura, pičo. Já už vyhrávám 12-3, díky moc. Aha. Dobré. Já jsem kokot. Ale už bude minuta do konce, takže nevadí. Hej, ale nebreč, jo, za tu galaxii, prosím tě, nebreč. Kdo brečí, vole? Dej si pastu pod oči. Dělej. Ne. Hej, ale ty pičo, galaxie. Tak mi pak napiš, v kolik to. OK, už ti tam hrajou, borci. Díky moc, Balonk Markus. Mal jsem to vidět, kamo. To je, ale já to budu dávat na to. Na TikTok asi, jestli to najdu. To jo, dej to tam, hlavně to tam dej, nezapomeň na to. A teďka, kdyby ti poslal lvíče. Já budu brečet s tebou. Kamo, lvíče. Píče. Lvíče do Hej, a dal píče. si tomu borcovi, co ti dal to? Follow aspoň? Jo, dal jsem mu. Já už jsem u něho měl follow, on mi poslal, myslím, že 300, myslím ještě. A teďka mi poslal to Galaxy. To je dobré. Hej, tak na něho nemá ani ten tvůj bratr, Marek. Že? Já to hnedka dám na TikTok. Dobré, tak já to jdu vypnout, ty to teď vypni. Dobré, Pak to tak zapnu čau zatím. a pak ti napíšu, OK, CS bro. Čau. Nebo si to nechám, ale budu si takhle vydělávat, že když půjdu koň. Ale jako klidně půjdu ven třeba koňovat, ale nedělám